jsme tady dost věcí na natírání, takže budeme potřebovat jako co nejvíc lidí. A potřebovali bychom umýt okna. Tady můžeš natočit mi krásné nové gumáčky, ale nejmůj špinavý kufr. Ta hlina z těch trůlíků by se zatím mohla vyndat, navozit třeba na hromadu. Teď už je znát. Co? Zpětě tady určitě dáme docela jako ty anglický trávníček. Nezapomeň, že ta z kosou je hmitá. Myslím si, že pro mě je důležitý už jenom to, že někdo se zajímá o naše zařízení a především o lidi, kteří žijou, o lidi s demencí. To je důvod, proč chodím ráda do práce. Dobrá buchta. Hlavně ty slepice to ocení. Jak budou motivovaný snášet vajíčka. Budou engaged. Pasek. Chceš varhánky vidět? Já jsem moc ráda, že jste přijeli a že jste nám pomohli a děkujem i moc za ten finanční dar.